Nový krok v boji proti pandemii. To je testovací projekt Ministerstva zdravotnictví, jehož cílem není vytipovat nakažené, ale zjistit, kolik osob v populaci COVID-19 prodělalo s mírnými nebo žádnými příznaky. Je totiž možné, že mnoho lidí se koronavirem nakazilo a vůbec o tom neví. Jsme na Moravském náměstí v Brně a za mnou se nachází jeden z 10 armádních stanů určených pro testování kolektivní imunity. Jak testy kolektivní imunity vypadají, ukáži přímo na sobě. O testování je enormní zájem. Proto celý proces začíná tady, na konci fronty dlouhé desítky metrů. Tam je zájemci změřena teplota a je zapsána jeho totožnost. Pak je nutné vyplnit krátký dotazník a podepsat souhlas se studií a se zpracováním osobních údajů. Přede mnou je asi 200 lidí. Dotazník mám vyplněný, dostal jsem speciální identifikační číslo a mohu se přesunout do prvního stanu. Tady mi lékaři odeberou vzorek krve. To trošku píchne. Krev se odebírá z bříška prstu, většinou z prostředníčku nebo prsteníčku. Ta poté projde takzvaným rapid testem, který má odhalit přítomnost protilátek proti koronaviru v těle. Testování mám za sebou a teď budu 15 minut čekat na výsledek. Pokud bude negativní, mohu jít domů. Pokud bude pozitivní, čeká mě v druhém stanu další testování. Pacient v druhém stanu, bude mu proveden výtěr z nosohltanu, s tím, že pokud je negativní, tak to znamená pravděpodobně onemocnění už prodělal a tím pádem v sobě má protilátky. Ten výsledek vlastně bude znám do 2 až 3 dnů. Máte pouze jednu čárečku na kontrolní, takže jste se s nemocí nikdy nesetkal. Testování se mohou zúčastnit všechny dospělé osoby ve věku od 18 do 89 let. Testovací místa jsou kromě Prahy a Brna ještě v Olomouci, Litovli, Litoměřicích a Uničově. V Brně a v Praze se studie mohou zúčastnit i děti starší 8 let. Přišel jsem se nechal testovat, abych věděl, jestli jsem mohl s tou nákazou přijít do styku. Protože jsem byla ze studenty ve Španělsku. Já jsem byl v únoru v Thajsku a taky celá ta epidemie je pro mě relativně zajímavá, protože to studuji. V Brně se lidé mohou nechat otestovat hned na 2 místech, tady v centru města a v areálu Bohunického kampusu. Armádní stany se zdravotníky tady budou asi týden. Ze všech 6 měst, kde se lidé mohou nechat otestovat, vzejde asi 27 tisíc vzorků k posouzení. První výsledky studie budou pak známy na začátku května. Pro Muni TV, Lukáš Bastl a Jiří Vlach.